přáli. Jsem rád, že jsme se všichni sešli v nejdůležitějším životě dní vašeho života. Připadá mi, že to bylo ještě včera, co Filipek jezdil doma na obrážedle Budlíkem Kusím, nebo jsme si hráli v pokojíčku s autíčkama. A dnes už tady sedí velký, chytrý, zdatný muž, celý po mně. Ale pro nás to bude vždy malý chlapeček. A dnes je den, kdy do naší rodiny přivítáme i Míšu oficiálně, tak tě u nás vítám a krásně si k nám zapadla. A my jsme získali i dceru do rodiny. Za celou naši rodinu chci popřát hodně štěstí, zdraví do vašeho vztahu a manželství. Ať jste šťastní a máte se rádi. To je všechno. Děkuji. Já moc děkuji všem, že jste přišli. Od toho zasnoubení uteklo už vlastně víc než 10 měsíců a přijde mně, že pro mě to byla hrozně dlouhá doba. A dneska je Míša šťastná. A já si myslím, že můžu říct, že Míša měla šťastné dětství a některé věci se jí splnily už během dětství. Spoustu času strávila na lyžích, bylo to s takovým lyžařským týmem a nebyl to úplně takový normální jako lyžařský klub, ale byl to jeden z největších v republice a ročence psali o Míši jako o největším talentu za posledních 20 let. Potřebovala spoustu odvahy na lyžích, na tom svahu i mimo to. A tak bylo hrozně brzy jasné, že Míša asi by nemohla mít za manžela profesora zádumčivého, který bude hrát někde na housle, u toho bude krmit holuby na lavečce v parku. A tak to s Filipem rozhodně nehrozí. Míša je s Filipem šťastná, já jim to štěstí ze srdce přeji. Vítáme Filipa do rodiny, přejeme hodně štěstí, vždycky ať všechno zvládnou. A Filipe, pěkně se o Míšu starej, i když je odvážná, je hodně citlivá. Přejeme vám, když přijde takový den, protože v tom životě není vždycky sluníčko a spadne pár kapek, zatáhne se obloha, aby se vždycky vyjasnilo, aby vždycky se to sluníčko vrátilo, abyste byli v životě šťastní. Děkuji. Vážení novomanželé, milí hosté, dobrý den. Dnes mám čest být svědkem ženicha, taky si rád připomínám jeho osobní trenér, terapeut a někdy i jeho svědomí. S Filipem jsme se poznali v prváku na střední a ze začátku jsme se moc nebavili. Zase jsme si jeden druhého moc nevšímali, pak jsme zjistili zásadní věc. Oba hrajeme videohru GTA 5. Od té doby bylo jasno. Dopoledne škola, odpoledne zločin, Los Santos. Dalo by se říct, že jsme se seznámili nejlíp, když jsme virtuálně přepadli banku. Pak přišla jeho éra, chci cvičit, chci velké svaly. No, teď je těžký si to představit, ale Filip byl v té době široký, asi jak stojí na ručníky. No. Ale měl odhodlání jak Rocky Balboa. Tak pořád mě volal, překecával, ať jdu s ním do fitka, já jsem byl jiný jak nedělní odpoledne, ale on mě k tomu nakonec stejně překecal. Já jsem díky tomu poznal, že činka není jen věc, kterou si člověk doma nakopne palec. A co je na Filipovi to nejdůležitější, mimo jeho vytrvalostí a nečekaně dobrého výběru proteinů, je to, jaký je kamarád.
mě podržel, když jsem ho potřeboval. Tak, no, teď jsem to ztratil samozřejmě, moment. Je to. Tak. Vážím si ho, obdivuju ho a mám ho fakt rád. No jak tak Míša, nebo tak. A Míšo, tak. Už teď víš, že je Filip trochu tvrdohlavý, hodně si hledí svých věcí a umí být i trochu ulítlý. Umí být trochu ulítlý, no. Ale taky víš, že tě miluje víc než počítače, pizzu, ošaminu a všechno ostatní dohromady. A tak vám přeju, ať se spolu máte krásně, ať se pořád smějete a jste vždycky šťastní jak dneska. Děkuji. Tady jménem nás obou teda přivítal. Děkujeme každému jednomu z vás, že jste se sem dneska vlastně dostavili. Je to pro nás velice důležitý den. Vážíme si toho, že jste dorazili. Ten proslov je asi jedna, možná jediná věc, na které se Míša nepodílela, takže ani teďka nechci vidět, jak se tváří a bojí se, co řeknu. No. Vzpomínám si, když jsem samozřejmě byl ještě na škole, když jsem za sebou táhl plastového Samuela pes. Byl jsem malý děcko a teďka tady stojím jako chlap, který už je vlastně v manželství. Je to pro mě jako strašně zvláštní pocit, ale strašně si ho užívám. Strašně moc rád bych chtěl poděkovat svým rodičům, kteří nám strašně moc pomohli s chystáním svatby, kteří si prošli se spoustou SMSek a hovorů a stresu, především se včerejším odvozem dortu na svatbu. To už je ale další příběh trošku. Ale mé největší díky patří mé nové manželce, než by před ní nějaká byla samozřejmě. Za to, jaká je, za to, jak to všechno nachystala. Každou jedinou věc, kterou vidíte vlastně tady před sebou na stole, venku, cokoliv. Tady dva šikovné pány, fotografa, kameramana, všechno zařizovala ona. Takže moc děkuji, Máčku. A slibuji ti, že pro tebe budu tím nejlepším manželem. I když jsme si říkali, že si budeme dávat sliby, tak ti to slibuji a vím, že to víš. Jak už to bývá jako správný chlap, zasadím strom, postavím dům, splodím syna, možná už dneska večer. A chtěl bych vám teda ještě jednou poděkovat a dovolte mi tedy připít na nás, prosím. Pozvěděte své číše. Ať se nám ten den podaří a miluji tě.